Národní obrození a buditelé. Část 8. Při zpracování tohoto cyklu jsem si uvědomil jednu věc. A to, jak byli první, ale i následující buditelé při uvědomění si národní sounáležitosti všeobecně vzdělaní. Až na opravdu malé výjimky, to byli lidé s tak obrovským spektrem zájmů, vědomostí, znalostí a odborností, že se dali bez uzardění nazývat renesančními osobnostmi. Ať už se jednalo o vědce, literáty, divadelníky, ale i další odbornosti, téměř vždy se jednalo o výjimečné osobnosti. V současné době, kdy se záměrně vše pročeské, vlastenecké a pronárodní dehonestuje, vysmívá, že to připomíná, alespoň mně, stejnou situaci, jaká byla před počátkem našeho českého národního obrození. Tehdy byla naše krásná, bohatá, košatá a libozvučná česká řeč označována jako řeč služek, podruhů, nádeníků a venkovanů, tehdy vesměs považovaných za nevzdělané barbary. Nedávno jsem si přečetl kdesi, jakým způsobem dnes mezi sebou komunikuje především mladá generace a byl jsem zděšen. Zděšen a doslova vyděšen, protože jsem té dnešní spatlanině skoro nerozuměl. Namísto jasných, krásných českých slov tam zaznívaly sparchantělé americkou angličtinou pokroucené výrazy, nedávající nám, starší generaci, ještě vychované školou klásce k našemu jazyku, naprosto žádný smysl. A tehdy při čtení té spotvořené řeči jsem si řekl, že je tady opět čas, aby se objevili novodobí národní buditelé, kteří by bez ohledu na vlastní bezpečí opět rozvíjeli povědomí o naší řeči. Ale nejen o ní, ale i po povědomí národnostním tak, aby si ti, kdož onou spatlaninou hovoří, snad uvědomili, odkud vzešli, kam by měli směřovat a kde to vlastně žijí. Uvědomil jsem si, ale další problém v porovnání s dobou českého obrození. Tehdy se tohoto nelehkého údělu ujali opravdu vzdělaní a moudří lidé, jak už jsem řekl. A ti nám dnes jaksi chybějí. Na rozdíl od doby minulé, neházím však flintu do žita. Věřím, pevně věřím, že tady takoví lidé stále jsou a že se opět projeví tak, jak se kdysi projevili naši buditelé. Jen aby se tady objevili včas, aby ještě bylo co zachraňovat a co vzorovat. V minulé části jsem začal hovořit o jedné právě takové renesanční osobnosti, o Janu Evangelistu Purkyňovi. A tak se k němu teď opět vrátím. Jan Evangelista Purkyně se mimo své vědecké práce a samozřejmě práce jako asistent na lékařské fakultě Pražské univerzity věnoval tvorbě vlasteneckých básní, které také publikoval. Ostatně on se svými vlasteneckými postoji vůbec netajil a ukázalo se již tehdy, ale je to platné prakticky dodnes, že někteří Češi jsou tak velkými řitělesci, že jim vadilo Purkyňovo vlastenectví a odmítali jej jmenovat profesorem. Pomohli až přímluvy obrovských politických i kulturních kapacit té doby, například pruského ministra kultury a vzdělávání, byl jim tehdy Karl von Stein, Stein zum Altenstein, nebo vynikající lékař a pedagog Jon Johann Nepomuk Rust, a dalších. Hlavní zásluhu na tom ale měl již tehdy ikonický Goethe. Na jehož přímluvu byl Purkyně jmenován přece jenom profesorem lékařské fakulty, ovšem nikoliv v Praze, nýbrž v tehdy pruské Vratislavi. Jan Evangelista Purkyně se roku 1827 oženil s Julií Rudolfy, dcerou svého velkého zastánce v Berlíně působícího přírodovědce švédského původu. Manželské štěstí mu však nevydrželo dlouho. Měli spolu dvě dcery a dva syny. Ale v roce 1835 při pobytu ve Vratislavi udeřila cholera a manželka a obě dcery mu na ní zemřeli. Naživu tak zůstali pouze synové. Starší syn Emanuel se stal přírodovědcem.
mladší syn Karel vynikl jako malíř. Ovšem finančně se nijak neprosadil, takže její otec celý život finančně podporoval a nakonec jej i přežil. Při práci pedagoga na Vratislavské univerzitě pracoval i vědecky dále. V roce 1832 získal moderní a výkonný mikroskop, což mu usnadnilo práci a tento přístroj mu umožnil své nejvýznamnější objevy. Ten úplně nejvýznamnější byl výzkum buněk, který prezentoval Purkyně na sjezdu německých přírodovědců a lékařů v Praze v Karolinu 19. září 1837. Zde jako vůbec první na světě přisoudil buňkám jejich stěžejní význam pro život. Po sjezdu se opět vrátil k práci ve Vratislavi, kde i nadále pokračoval v tvrdé vědecké práci, která z něj učinila zřejmě nejvýznamnějšího vědce v oblasti české vědy. Je po něm také nazvaná celá řada objevů, například Purkyňova vlákna v srdci, Purkyňovy buňky v malém mozku, a nebo také Purkyňovy obrázky, což byly obrazce tvořené odrazem světla ve struktuře oka. To vše a mnoho dalších vědeckých objevů nese dodnes jeho jméno. V roce 1857 vydal Jan Evangelista Purkyně spis o spánku, snech a stavech příbuzných, ve kterém zdůraznil osvěžující a léčivou funkci snů pro duševní rovnováhu. Předjal tím budoucí úvahy o snech Sigmunda Freuda, ale i Jungovu teorii kompenzační funkce snu. Mezi lety 1864 až 1866 pracoval na velmi obsáhlé práci s názvem Individuální duševní ústroj člověka, ve které rozlišil dvě hlavní metody zkoumání lidské psychiky. Antropologickou, která zkoumá souvislost duševních zvláštností s tělesními, a psychologickou, jež je založena na vlastní vnitřní zkušenosti, tedy na sebepozorování. Třetí možnost je podle něho fenomenologická metoda, která hledá souvislosti mezi výjevy duševního života. V Purkyňově době publikoval výsledky svých zkoumání Darwin, který publikoval svoji známou evoluční teorii. Mezi tehdejšími českými vědci tato teorie vůbec neměla příznivou odezvu. Většinou se stavěli proti Darwinovi. Jeden z mála, kdo ji přijal, byl právě Purkyně, což svědčilo o jeho otevřenosti přijímat nové poznatky někoho jiného. V roce 1850 se Purkyně vrátil do Prahy a na Pražskou lékařskou fakultu. Zde založil fyziologický ústav, ale nad jeho výzkumem převládala již činnost organizační, ale i buditelská. Stal se členem Londýnské královské společnosti, což byla u Neangličana velká pocta, ale také Vídeňské a Pražské akademie věd. Roku 1853 pak založil časopis Živa, který se soustředil na popularizaci vědy. Ve 40. letech Purkyně sestrojil kinesiskop, u něhož použil rotační závěrku používanou následně u kinematografů. Lze ho tudíž považovat i za průkopníka v oblasti animovaného filmu. Podle svých nákresů pak nechal vyrobit v roce 1861 kotouč zobrazující animovanou sekvenci práce lidského srdce. Je to první známý případ užití této techniky na světě pro vědeckou výuku. Do této doby se tyto kotouče považovaly pouze za zábavnou hračku. Purkyně tehdy předpovídal, že podobné a ještě mnohem lepší vynálezy se stanou běžnými v lékařské výuce. Na druhé straně se aktivně zapojil do vzniku vlastenecké tělovýchovné jednoty Sokol v Praze. Za jeho vynikající zásluhy v oblasti vědy a vyučování mu císař Franz Josef I. dne 22. dubna 1868 udělil rytířský kříž Leopoldova řádu, což v té době bylo vysoce prestižní ocenění, které osobního společenského postavení, tedy nikoli v šlechtice a urození lidé, obvykle nezískávali. Na základě tohoto řádu požádal Purkyně 31. května 1869 o povýšení do rytířského stavu,
který mu byl udělen císařskou listinou 15. července 1869, čímž získal i erb. Jenomže v té době již byl Purkyně vážně nemocen. Jan Evangelista Purkyně v Praze žil i zemřel ve Spálené ulici, což připomíná pamětní deska poblíž stanice metra Národní třída. Pochován je na Vyšehradském hřbitově a jeho pohřeb se stal ohromnou národní manifestací. Zatím jsem hovořil o Janu Evangelistovi Purkyně jen jako o vědci. Nyní se proto podívám na to, proč patřil i mezi naše významné vlastence a buditele. Kromě své vědecké a pedagogické práce se Purkyně po celý život věnoval také básnické tvorbě. V mládí měl dokonce v úmyslu stát se výlučně spisovatelem, což je doloženo, protože se v době mládí několikrát podepsal je Purkyně dichter, tedy básník. A jen popříklad. V roce 1968 vyšly jeho básnické překlady v 11. svazku jeho sebraných spisů. Bylo to proto, že za svého života Purkyně publikoval jen v časopisech. Dnes je ovšem jeho básnická tvorba již zapomenuta. Byl též významným překladatelem poezie z němčiny a italštiny. Například přeložil lyrické básně Friedricha Schillera, které zůstaly až do konce 19. století nepřekonány. Okrajově se také věnoval básnické tvorbě pro děti a jak říkám, jeho básně jsou dnes již zapomenuty. Nyní se dostávám k dalšímu velkému jménu českého národního obrození, k Františku Palackému. Byl velmi významným českým historikem, politikem a spisovatelem. Jeho hlavní činnost však spočívala v organizování veřejného kulturního a vědeckého světa v tehdejší Praze. Je považován, a řekl bych, že po právu, za zakladatele moderního českého dějepisectví. Za svou záslužnou činnost měl přezdívku užívanou dodnes, a to Otec národa. Narodil se 14. června 1798 v Hodslavicích a zemřel 26. května 1876 v 78 letech v Praze na Novém městě. Jinak Hodslavice se nacházejí na Valašsku a František Palacký se narodil jako páté dítě z 12, z nich se 8 dožilo dospělosti. Pocházel z protestantské rodiny. Jeho otec Jiří Palacký byl učitelem na místní škole a zároveň prodával místním domácím tkalcům jejich výrobky dál do světa. Matka Anna poměrně brzy zemřela a otec se znovu oženil. František a jeho bratři se nejprve vzdělávali u svého otce a František poté nastoupil do významné zámecké školy v německojazyčném Kunwaldu. Dnes se to jmenuje Kunín u Nového Jičína. Ta škola byla zřízena hraběnkou Marii Walburgou Zeil Walburg. V letech 1809 až 1812 pokračoval studiem latinské školy v Trenčíně a následovalo evangelické liceum v dnešní Bratislavě. A právě tam se seznámil s dalším pozdějším buditelem a národovcem Pavlem Josefem Šafaříkem. V Trenčíně bydlel Palacký u otce Ludovíta Štúra Samuela, který byl taktéž jeho učitelem. Otec Palackého si velice přál, aby se z jeho syna také stal evangelický učitel a kněz, jako byl on sám, ale syn ho neposlechl a ve studie na kněze nepokračoval. Místo studia nastoupil jako vychovatel do uherských šlechtických rodin. Důvodem jeho odmítnutí přání otce, jehož si jinak nesmírně vážil, byla Palackého velká láska k uherské šlechtice Nině Cerdahejlové, Rozede Bálogové, se kterou se Palacký seznámil v Prešpurku. Sice se kvůli ní vzdal kněžské kariéry, ale jeho láska nakonec naplněna nebyla. Jako vychovatel šlechtických potomků, ostatně v této roli Palacký působil v letech 1819 až 1823, tedy dost dlouho, se v roce 1820 dostal se svými svěřenci ze šlechtické uherské rodiny Čůzových do Vídně. Tam se dostal do vyšších společenských vrstev, což mu umožnilo přístup do světa vyšší kultury nežli té lidové, ale také měl příležitost k sebevzdělávání. V této době se hlavně věnoval estetice a filozofii, přičemž byl nejvíce ovlivněn Immanuelem Kantem,
básníkem Friedrichem Schillerem a dalšími velikány. Zároveň se velmi intenzivně učil jazyky. Uměl jich hodně, během svého života zvládl latinu, řečtinu, němčinu, velmi dobře češtinu samozřejmě, maďarštinu, ale i portugalštinu, angličtinu, francouzštinu, italštinu, ruštinu a staroslověnštinu. Lze tudíž o Palackém říci, že byl polyglotem. Z tohoto období také pochází jeho časopisecké studie o estetice, přičemž na některých statích spolupracoval právě se Šafaříkem. V mládí měl Palacký velké literární ambice. Napsal několik básní, ovšem velmi špatné kvality, a to jak v češtině, tak v němčině. Dále psal různé říkánky svým přátelům, ale pokoušel se neúspěšně též i o filozofické spisy. Měl tehdy veliké plány. Začal psát rozsáhlou tragédii o Kateřině Veliké, později o Janu Husovi a rozsáhlý historický epos o Napoleonovi, jenomže ani jedno z těchto děl nikdy nedokončil. Za to pořídil velmi kvalitní překlad Osiana, což byla podvržená básnická próza z keltských dějin Skotska. Někdy, neví se přesně kdy, ale bylo to někdy kolem roku 1819, se Palacký rozhodl, že se nadále bude věnovat s úplným nasazením především studiu českých dějin. Za tímto účelem kontaktoval Josefa Jungmana, kterého žádal o pomoc a poskytnutí základních historiografických informací a zasvěcení do této problematiky. Šlo mu především o metodiku historikovy práce. Palacký byl při této žádosti tak zapálený touhou po studiu české historie, že si tím Jungmana plně získal. Tomu se líbila především Palackého cílevědomost a oddanost tomuto oboru, že mu poskytl maximum svých znalostí, ale i společenských kontaktů a stal se Palackého celoživotním přítelem. Palacký byl nadšen a v březnu 1823 napsal podobný dopis i Josefu Dobrovskému a nedlouho poté, bylo to 11. dubna roku 1823, dorazil do Prahy. Dobrovského si získal také a ten jej dokonce zaměstnal, ale peněz na jeho vyplácení příliš neměl. A tak Dobrovský zprostředkoval Palackému zaměstnání, velmi výhodné, u Františka Šternberka Manderscheida, který jej pověřil studiem rodokmenů a jejich sestavováním. Vedl si dobře a tak jej rodina Šternberků později zaměstnala jako hlavního archiváře. Spolupráce s Dobrovským měla na Palackého ohromný vliv. Naučil se od něho historiografickou kritickou metodu a získal od něj i zkušenost s filologicko-kritickou metodou. Určité napětí mezi Palackým a Dobrovským způsobily rukopisy a názory na jejich pravost. Palacký se totiž s postojem Dobrovského nestotožnil, což Dobrovský velmi těžce nesl. Palacký totiž věřil v jejich pravost, Dobrovský je popíral. Čas však všechno urovnal. V této době se spolu se svými vlasteneckými vědeckými přáteli, tedy Jungmanem a Dobrovským, zúčastňoval vlasteneckých akcí, přednášek i divadelních představení. Takže se Palacký stal mezi vzdělanými a vlasteneckými kruhy známou osobností, o jejímž výrazném talentu a intelektuálních kvalitách se vůbec nepochybovalo. V roce 1827 začal Palacký vydávat na nabídku hraběte Kašpara Šternberka německý muzeální časopis. Byl to měsíčník a zároveň český čtvrtletník, časopis společnosti Vlasteneckého muzea v Čechách. A právě na tomto českém čtvrtletníku se projevila roztříštěnost českého vlasteneckého hnutí. Mezi českými vlastenci vzniklo mnoho sporů. Nelíbila se jim jednak forma těchto časopisů, ale také pravopis. Brojili proti ním především František Ladislav Čelakovský. A tak se mezi sebou rozhádali, že o německy psaný, ale o český psaný časopis ne najednou přestal být zájem. Muzeální byl nejprve roku 1831 změněn na čtvrtletník a o rok později zanikl úplně. Roku 1838 byl česky psaný časopis společnosti Vlasteneckého muzea v Čechách obnoven a redigoval jej Pavel Josef Šafařík,
který se vedle redaktorské práce podílel na chodu muzea i jako člen muzejního výboru, to od roku 1830, a od roku 1834 jako jednatel tohoto spolku. Roztříštěnost vlasteneckých hnutí, nejednotnost, a lze říci, že rozházanost se přenesla až do dnešních dob. Vzpomeňme jen na sněmovní volby v roce 2021, kdy se hlasy pro vlastence rozprostřely do různých malých a bezvýznamných straniček, že se k moci dostaly strany škodící tomuto státu a národu. Podívejme se nyní na rodinný život otce národa Františka Palackého. Dne 16. září roku 1827 se v Otíně, což je okresem Klatovy, František Palacký oženil s mladší dcerou velkostatkáře a advokáta Jana Měchury, Terezí Měchurovou. Prosadil si svou i přesto, že mu samotná rodina Terezie, ale i její rodinný lékař Václav Staněk, sňatek rozmlouvali s odůvodněním, že Terezie má velmi těžkou srdeční vadu a není vůbec pro manželství způsobilá. Jenomže František Palacký Terezii tak miloval, že si ji přesto vzal. Měli spolu dvě děti, syna Jana, který se později stal významným přírodovědcem, a dceru Marii, která se později provdala za dalšího buditele Františka Ladislava Rígra. Vychovatelem dětí byl Václav Vladivoj Tomek, významný historik a pedagog, který ve svých pamětech popsal velmi těžkou práci, kterou měl zejména s hyperaktivním a velmi neposlušným synem Janem. František Palacký na tomto sňatku ale poměrně vydělal. Nejen, že jej Terezie vroucně milovala, ale majetek její rodiny mu umožnil a později i majetek jeho zetě Rígra, že Palacký mohl v klidu psát své dílo na rodinných panstvích, a to jednak ve víkendovém Červeném domě, též zvaným Červený lis, v Praze Libni, a dále pak na zámcích v Otíně, Chocomyšli nebo v Lobkovicích Umělníka. Vzhledem k těžké srdeční vadě manželky, kterou Palacký stále velmi miloval, rodina často jezdila do lázní, nejčastěji na francouzskou riviéru do Nice, ale také do Itálie, do okolí Neapole. České stavy měly svého oficiálního historiografa. Byl jim František Pubička, což byl významný historik, ale i jezuitský kněz německého původu, který žil celý život v Čechách a stal se z něho pročesky zaměřený člověk. Kvůli tomu si i oficiálně změnil jméno, neboť dříve se psal jako Pubitschka, tedy Pubička německy, ale změnil si to na české Pubička. A tento historiograf českých stavů v roce 1827 ve věku 84 let zemřel. A čeští stavové oslovili Palackého, kterého chtěli jmenovat do pozice oficiálního stavovského historiografa. Nastaly však jakési komplikace. Takže byl skutečně do této funkce Palacký jmenován až v roce 1838. S tím je však spojena jedna zajímavost, kvůli které jsem Pubičku zmiňoval. Ten totiž psal velmi rozsáhlé české dějiny, ovšem psané německy. Nestihl je však dokončit, a tak byl Palacký požádán po Pubičkově smrti, aby je dokončil sám, čehož se ujal a také za to dostával plat. Jenomže ve 30. letech 19. století již bylo Pubičkovo dílo metodicky i koncepčně zastaralé. A tak Palacký začal usilovat o možnosti sepsat podrobné české dějiny úplně nově, a to na základě nových pramenných fondů, ale i diplomatického charakteru s ohledem i na sociální, hospodářský, náboženský a kulturní vývoj státu. O tomto nově pojatém ohromném díle pak s představiteli českých stavů Palacký dlouho vyjednával a po usilovném jednání sestavy v březnu 1831 došlo k tomu, že stavy svolili, aby nově pojaté dějiny Palacký sepsal. Výsledkem bylo ohromně rozsáhlé, velice podrobné a pečlivě zdokladované dílo, které psal Palacký přes 30 let, mezi lety 1836 až 1867. Bylo ovšem psané německy, neboť v té době ještě nebyla čeština jazykem vzdělanců,
a toto dílo se jmenovalo Geschichte von Böhmen. K tomuto svému životnímu dílu přistoupil velmi zodpovědně. V letech 1827 až 1848 cestoval po archívech celé Evropy, aby tam získal písemné prameny vztahující se k českým dějinám. Začal v té době v asi nejdůležitějším archívu v tehdejších Čechách, v Třeboni, ale poté sjezdil snad celou Evropu. Při svých cestách se spřátel s mnoha významnými lidmi, například na Slovensku s Jánem Kolárem nebo Karlem Havlíčkem Borovským, ale i mnoha dalšími. František Palacký však pracoval současně na několika projektech. Byl to velmi činorodý člověk. V roce 1829 vytvořil projekt České encyklopedie, dal se do toho, ale projekt nezvládl. Ten ztroskotal na nedostatku času. České dějiny vyžadovaly plné pracovní nasazení, ale z tohoto neúspěšného projektu posléze vznikla roku 1831 přece jenom velmi pozitivní věc, totiž Matice česká. A ta existuje dodnes. Je to osvětová organizace při Společnosti Národního muzea. V dobách Palackého byla Matice také nakladatelstvím pro vydávání ryze české literatury, ale i překladů cizích autorů do češtiny. I když se na projektu Matice pracovalo již v roce 1830, za vznik je považován až 1. leden 1831, kdy bylo vydáno Provolání vlastencům naší národní literatury milovným, jak to bylo nazváno. A jak se mi říkal, duchovním otcem Matice české byl František Palacký. Signatáři tohoto prvního provolání byli také Josef Jungmann, Jan Svatopluk Presl a dokonce představitel českých stavů, kníže Rudolf Kinský. Záhy, bylo to 3. března 1831, sepsal profesor Josef Chmela druhé provolání Matice české, v němž byl již zakotven roční členský příspěvek 50 zlatých, což na tu dobu byla velmi vysoká částka. Tento příspěvek měl sloužit k vydavatelské činnosti. František Palacký vysvětloval myšlenku vzniku Matice české tím, že bez ní by nebylo možné vydávat české knihy pro nezájem soukromých vydavatelů, kteří tvrdili, že tyto knihy nejsou pro veřejnost lukrativní a tudíž by byly prodělečné. Mimochodem, onu první českou encyklopedii, o které Palacký uvažoval, ale nedotáhl do konce, vydal až jeho zeť, František Ladislav Rieger, pod názvem Riegerův slovník naučný. František Palacký byl od roku 1829 řádným členem Královské české společnosti nauk. Později v letech 1839 až 1844 byl sekretářem a v letech 1835 až 1836 byl předsedou, kterým pak byl zvolen i v letech 1868 až 1875. A teď se pustím do mapování další práce tohoto českého velikána. V roce 1840 vyšel první díl archivu českého, což byla edice česky psaných historických pramenů, která obsahovala i podklady pro další díly německy psané české historie Geschichte von Böhmen. Na tvorbě této české edice se též podílel Václav Vladivoj Tomek a Karel Jaromír Erben, především při studiu historických pramenů. S.V. Tomkem posledně začal Palacký počítat jako se svým zástupcem ve funkci stavovského historiografa. V době, kdy měl Palacký již hotový třetí díl své německy psané české historie a připravoval jeho vydání, dostal se do problému se státní moci a cenzurou. V tomto třetím díle totiž Palacký dospěl k době předhusické a husitské. Jelikož se snažil o pravdivé informace, které se při podobném studiu tehdejších materiálů dozvěděl, zákonitě se dostal do konfliktu s rakouskou cenzurou, neboť ta ho obvinila, že podání počátku husitství je namířeno proti katolické církvi, a to i přesto, že Palacký byl protestant, tak se přece jenom úzkostlivě snažil své náboženské cítění do své vědecké práce nevměšovat. Přesto všechno byl rakouským cenzorem obviněn z protikatolicismu. Od roku 1844 pak pracoval na českém překladu tohoto díla, ovšem nejednalo se o čistý překlad,
protože v české verzi prohloubil historiografickou reflexi českých dějin a kladl větší důraz na české obyvatelstvo jako nositele českých dějin. V roku 1848 pak vyšel první díl jeho vrcholného díla Dějiny národu českého v Čechách a v Moravě. Jen podotýkám, že problémy s cenzurou měl v německy psané verzi, která byla mnohem méně pročeská, nežli toto jeho největší a nejdůležitější dílo v češtině. Jakmile se do Čech rozšířily zprávy o revoluci ve Francii roku 1848, zastával František Palacký názor, že české národní hnutí by se mělo nadále držet legálních prostředků. Proto se stavil velmi rezervovaně k vůči aktivitám svatováclavského výboru a na počátku dubna téhož roku se zapojil raději do aktivit prozatímní guberniální komise, kterou sestavil šéf zemské správy hrabě Rudolf Stadion jako protiváhu svatováclavskému výboru. Když jsem hovořil v souvislosti s revolučním rokem 1848 o tom, že byl v Praze založen Národní výbor, ovšem neřekl jsem, že tento výbor byl původně založen pod názvem právě svatováclavský výbor a byl nejdříve spíše liberální. Ovšem po začlenění do něho radikálních demokratů se stal velmi tvrdým v postojích vůči rakouské monarchii a změnil i své jméno právě na zmiňovaný Národní výbor. Palacký se zároveň neúspěšně snažil minimalizovat rychle rostoucí napětí mezi Čechy a Němci a přesvědčit české stavy, aby přijali za své zásady liberálního konstitucionalismu a prosazovali jej. Tento politický směr označoval bezvýjimečnou vládu ústavy, respektive vládu lidu prostřednictvím demokratické ústavy, která odděluje státní moc a chrání lidská práva. Jinak řečeno současnou češtinou a názvoslovím. Palacký prosazoval změny formou ústavnosti a nikoliv revolucí a násilím. Nevydržel mu to ale dlouho, tedy tento postoj. Záhy zjistil, že všechny snahy o demokratizaci potlačování české státnosti ústavní formou ztroskotávají na nechuti rakouských úřadů o změnu ústavy, aby naplnila prvky skutečně demokracie, a již 8. dubna 1848 anonymně publikoval v Národních novinách článek, v němž zdůvoznil, proč se Češi nemohou podílet na německém národním sjednocení a poslat své zástupce do frankfurtského parlamentu, čímž se postavil do jakési funkce politického vůdce českého národního hnutí. V zápětí, a to již pod vlastním jménem, uveřejnil 11. dubna 1848 článek s názvem Psaní do Frankfurtu, v němž s obdobným odůvodněním odmítl stát se členem přípravného výboru tohoto navrhovaného parlamentu. Na druhé straně i v tomto psaní i nadále rozvíjel myšlenku austroslavismu, ani si ovšem uvědomil, že idea rakouského státu, zastřešující různorodé národy, nejen odporuje zájmům německého sjednocovacího hnutí, ale také polským a maďarským nacionálním snahám a navíc, že realizace austroslavistického konceptu by velmi omezila vliv Habsburské dynastie v Německu. A to bylo to nejdůležitější, proč byl nakonec austroslavismus Habsburky odmítnut. Vadil jim, tedy těm Habsburkům. Již o několik dní předtím, přesně to bylo 10. dubna 1848, byla prozatímní guberniální komise, kde byl i Palacký, sloučena se svatováclavským výborem. A my již víme, že tento výbor změnil jméno na Národní výbor a jeho členem se také stal tím pádem František Palacký. Jako jeden z členů tohoto výboru se zúčastnil na konci dubna velice vyhroceného jednání s delegáty frankfurtského výboru. A pak přišla 8. května 1848 doslova bomba. Ten den obdržel totiž František Palacký překvapivou nabídku stát se ministrem vyučování, než by to byla funkce ministra školství. Bylo to proto, že měl zcela opačný názor a postoj nežli ministr vnitra, kterým tehdy byl Franz Pillersdorfer na frankfurtský parlament. Palacký to nepřijal. Ale když pak byl ustaven novým guberniálním prezidentem Lev Thun,
který Palackému také nabídl místo v nové provizorní zemské, rozumějte, české vládě, Palacký to přijal. Viděl to jako šanci podpořit Thunovi autonomistické snahy, tedy něco, co prosazoval i Palacký. Jenže o něco později si uvědomil, že Thunovi ve skutečnosti jde o získání naprosté kontroly nad členy Národního výboru, o vymanění se z vlivu revoluční vlády ve Vídni a prakticky o vytvoření jakési základy pro kontrarevoluci. Musíme mít stále na paměti, že se jednalo o revoluční rok 1848, kdy se chtěli národy vymanit z područí vládnoucích vrstev. A Thun těmito kroky chtěl revoluční snahy rozbít. Po tomto zjištění Palacký hned 12. června tuto zemskou vládu opustil. A nyní se dostávám za našeho vlasteneckého a pronárodního cítění do doby ke kontroverznímu postavení Palackého. V době, o které jsem nyní hovořil, se připravoval již několikrát zmiňovaný slovanský sjezd. Místodržící Thun s jeho uspořádáním souhlasil, ale jenom proto, že se mu Palacký zaručil, že na tomto sjezdu nebudou slovanské národy požadovat samostatnost a vysloví podporu habsburské monarchii. Již víme, že Palacký usiloval o jakousi autonomii pro slovanské národy, ovšem v rámci Habsburské říše. A také jsem říkal, že se tehdy tomu říkalo austroslavismus. A právě ten prosazoval Palacký na rozdíl od mnoha dalších, kteří prosazovali a požadovali národní sebeurčení a samostatnost. Palacký se velice intenzivně snažil vtisknout sjezdu austroslavický ráz, ale naprosto neuspěl. A bylo to logické. A jeho sliby Thunovi byly velice neuváženým a zbrklým krokem. Na slovanský sjezd dorazilo i velké množství zástupců slovanských národů z území mimo oblast Habsburské říše, kteří zájem na zachování monarchie neměli pražádný. Například to byli zástupci polské emigrace ve Francii či zástupci Ruska, především Bakunin. A tak Palacký sice sjezd zahájil, co by jeho předseda, to bylo 12. června 1848, avšak nedokázal delegátům nabídnout takový program, který by dokázal překlenout různorodé zájmy zástupců jednotlivých národů. A pak, a to již také víme, na základě projevů na sjezdu vypuklo 12. června 1848 v Praze povstání a sjezd tak byl bez jakéhokoliv výsledku jednání předčasně ukončen. Během pražského povstání stál Palacký stranou bojů. Přitom se snažil zprostředkovat kompromis mezi povstalci a vojskem a byl to právě on, kdo přiměl radikální studenty, aby propustili zajatého místodržícího Thuna, Palackého, lze říci, že i přítele. Tvrdil tehdy, že jeho propuštěným nebudou po prohře povstání, o čemž ani v nejmenším nepochyboval, sankce tak tvrdé. Později se ukázal, že se mýlil. I přes svou zjevnou umírněnost, vždyť nebyl ani jednou na barikádách, se Palacký ze strany habsburských úřadů nevyhnul nařčení po prohraném povstání, že to prý byl právě on, kdo revoluční komplot způsobil a úřady tvrdili, že slovanský sjezd měl ve skutečnosti představovat jenom ideovou přípravu na válku Slovanů proti Němcům. Nakonec se to přece jen nějak vysvětlilo a Palacký nebyl zatčen jako pravý vůdcové povstání, kteří byli pozatýkáni. V červnu 1848 se konaly první celostátní volby v Rakouském císařství. Tak to aspoň bylo prezentováno v tehdejším tisku. Pravda to ale nebyla. Fakticky tyto celoříšské volby proběhly pouze v takzvané předlitavské části monarchie, tedy bez tehdy velmi podstatného Uherska. Ústavodárný s ním se poprvé sešel 22. července ve Vídni, ale později bylo rozhodnuto, že se přesune do Kroměříže a tak se tento sněm později nazýval sněmem kroměřížským. V těchto volbách byl František Palacký zvolen za obvod Praha město a velmi brzy zaujal vůdčí roli mezi poslanci z Čech a Moravy. Byl sněmem zvolen do subkomise a bylo na něm, aby vypracoval 5. srpna 1848
návrh nové rakouské ústavy. Učinil tak. A jeho návrh obsahoval principy austroslavismu a snažil se v jeho návrhu ústavy najít rovnováhu mezi centralismem a federalismem. Jenomže v parlamentním plénu na projednávání jeho návrhu vůbec nedošlo. Na místo ústavy bylo upřednostněno jednání o mnohem palčivější otázce, než byla nová ústava, a to o zrušení poddanství. Musím uznat, že to bylo skutečně důležitější. I v této otázce patřil Palacký k nejostřejším řečníkům právě v otázce zrušení poddanství. A proto její manželka Terezie v korespondenci v konzervativním duchu nabádala, aby se ve Vídni nestal náhodou přílišným radikálním demokratem, a nejen to. V jednom z dopisů vyjadřovala přání, aby se vzdal mandátu poslance a raději se věnoval bezpečnějšímu povolání historika. Palacký odpověděl nesouhlasným dopisem, ale na druhou stranu již 2. září podruhé odmítl nabídku ministra vyučování a kultury. Jenomže to, o čem nyní hovořím, se ještě odehrávalo na parlamentním jednání ve Vídni. Jenomže právě tam 6. října 1848 vypukla, tedy ve městě Vídeň, další silná revoluční vlna a čeští poslanci v obavě o své bezpečí raději město opustili, protože moc dobře věděli, co umí vojsko generála Windisch Grätze, který měl ve Vídni zavést pořádek, měli ještě v živé paměti pražské boje. Čeští poslanci pak vydali 22. října deklaraci, že usnesení parlamentu nepovažují za závazná, protože prý byla vynucena revolučním terorem. O 2 dny později, tedy 24. října, zopakoval stejné tvrzení i Palacký. A byl to právě on, kdo požadoval bezodkladné přeložení sněmu do klidné Kroměříže, a rakouský ústavodárný sněm se tam poté skutečně sešel 22. listopadu a Palacký jej zahájil jako předseda. Snažil se na něm vytvořit klub slovanských poslanců, ale neuspěl. Jeho austroslavismus byl naprosto nepřijatelný například pro halické Poláky. Začal si uvědomovat souvislosti a to, že poslední revoluční vzednutí Němců a Rakušanů, které skončilo naprostým neúspěchem, což se dalo předpokládat, by mohlo posílit jeho prosazování austroslavismu. Jenomže se mýlil. Vítězství říšských sil znamenalo, že sice nový císař František Josef I. sice toleruje jednání s němu, ale vláda předsedy vlády Felixe Schwarzenberga si stejně dělala, co chtěla, bez ohledu na jakékoliv usnesení s němu. Nakonec mu dal poslední ránu Kajetán Mayer, což byl velký moravský průmyslník a politik německého původu, který navrhl centralistickou formu vlády bez valného vlivu poslanců. Popravdě řečeno, přijatá předloha Mayera znamenala, že se říští poslanci stali jen nic neznamenajícími kašpárky, kteří si tam něco povídají. Frustrovaný Palacký se proto počátkem února roku 1849 vzdal funkce místopředsedy v tomto ústavním výboru. A to ještě nebylo všechno. Když se Palacký a další čeští poslanci 6. března 1849 sešli s ministrem vnitra Francem Stadionem, tak ten jim stroze oznámil, že následujícího dne kroměřížský sněm rozpustí a bude vládou přijata oktrojovaná ústava. Již jsem o té oktrojované ústavě dříve hovořil, tak jen nyní připomenu, že oktrojovaná ústava znamenala čisté nařízení vlády bez jakéhokoliv schvalování sněmovny a poslanců. Františka Palackého tento naprosto protičeský a protislovanský vývoj zaskočil a stejně jako ostatní čeští poslanci nevěděl, co dělat. A tak jen doporučil, aby česká veřejnost zachovala klid, nebouřila se a vyčkala na dění příští. Věděl však, že nastal konec nadějím na zrovnoprávění Čechů s Němci a Rakušany, a proto se stáhl do ústraní. Chtěl se věnovat rodině, kterou celý rok zanedbával, a chtěl se vrátit ke své práci historika. Když pak v květnu 1849 zavládlo nad Prahou májové povstání,
Spíše to ale bylo úřady označováno jako spiknutí po vzoru rebelujících Italů a Maďarů, František Palacký se z veřejného života zcela stáhl. Pobýval mimo Prahu na studijních a ozdravných pobytech. Ještě na konci roku 1849 v sobě František Palacký choval naději, že se vymoženosti revolučních let 1848 až 9 podaří udržet a doufal, že represe postihnou jenom radikální demokraty. Ve skutečnosti dalo české místodržitelství Palackého také na seznam zkompromitovaných osob nebezpečných, jež měly být neustále policejně sledovány. Ještě v srpnu roku 1850 byl zvolen do pražského širšího městského výboru, ale když pak v březnu roku 1851 ostře vystoupil proti návrhu udělit čestné pražské občanství Felixi Schwarzenbergovi, donutili jej úřady odejít z politiky, čímž ostatně potěžili i především jeho manželku, která si to vroucně přála. Ještě v roce 1852 zorganizoval úspěšnou sbírku na zakoupení pozemku pro stavbu Národního divadla, ale pak mu úřady zakázali, aby byl předsedou výboru pro stavbu Národního divadla, takže jej fakticky z této funkce policie, tajná policie, vyhodila. Poté chtěl svou energii investovat do rozvoje činnosti Českého muzea, ale významné osobnosti jako Šafařík či Čelakovský, a to je ku podivu, že se s nimi přátelil, tak oni se odmítli na jeho projektu naučného slovníku podílet. A v červenci roku 1852, mimo jiné kvůli obrovské agitaci Palackého odpůrců, již nebyl zvolen, i když kandidoval do muzejního výboru. Opět jedna ukázka typického českého chování. Když je nějaká osobnost na vrcholu, lezou mu ostatní do zadku. Ale jakmile je z vrcholu moci úřední a policejní odstraněn, tak si do takovéto osobnosti ti ostatní většinou kopnou. Ostatně to vidíme i dneska. Následující léta pak trávil Palacký prací na zámku Lobkovice, který Terezie Palacká zdědila po smrti svého otce roku 1852. Spolu pak, kvůli zdraví manželky, cestovali po různých lázních a studijními pobyty ve Francii a Německu, během z nich byli ale sledováni rakouskými tajnými agenty. Přitom dále neúnavně pracoval na svém historickém díle, zejména na dalších dílech Geschichte von Böhmen, které se ale stalo zdrojem sporů s Českým zemským výborem. Jen se z pozice financující instituce postavil proti Palackého záměru vydávat toto dílo originálně v češtině namísto v němčině. A tak jeho dílo tehdy česky nevyšlo. Mezitím jeho zeť František Ladislav Rieger pracoval na Riegerově slovníku naučném a Palacký se roku 1858 zapojil i do této práce. A opět jsme uházení vidli do problému. Na Riegerově slovníku pracoval celý tým. Někteří z členů tohoto týmu se v posledních letech Palackého stranili z politických důvodů. Například Václav Vladivoj Tomek, ten, kterého Palacký navrhoval za svého zástupce jako historiografa z českých stavů. Ten byl totiž jedním z hlavních odpůrců Palackého, především proto, že byl historik úspěšnější nežli on a tak odmítal vše, čím chtěl Palacký do tohoto slovníku přispět. František Palacký pak v roce 1858 vydal několik článků, v nichž hájil pravost rukopisů, což jej na druhé straně zblížilo s některými členy tzv. Vládní strany. Ti, stejně jako Palacký, zveřejňovali své zklamání, že přes loajalitu s vládou nemohou, či spíše nesmějí, příliš realizovat své představy o kulturním českém obrození. V letech 1859 až 60 pobýval Palacký v Nice na léčebném pobytu kvůli své žene Terezii, která byla těžce nemocná. V té době však probíhala druhá italská válka za nezávislost, což byl ozbrojený konflikt mezi Rakouskem a Francií, která společně se Sardinsko-Piemontským královstvím se snažila o osvobození a sjednocení tehdejší rozstříštěné Itálie. Tedy popravdě řečeno, Francii ani tak nešlo o samostatnou a celistvou Itálii, jako o ovládnutí její části hraničící se svým územím. František Palacký jako evropsky uznávaný historik a politik
byl v té době často dotazován na roli Rakouska v této válce, ale ten se vůbec nevyjadřoval. Vůči náznakům liberalizace politických poměrů v Rakousku byl skeptický a fakticky politickou iniciativu již přenechával svému zeti Františku Ladislavu Riegerovi a omezil se pouze na spolupodepsání Riegerova memoranda o potřebách českého národa ze dne 14. června 1860. Velký podíl na palackého rezignaci na politické dění a vpravě i národní obrození měla velmi těžká nemoc jeho ženy Terezie, kterou Palacký po celý společný život až neskutečně miloval. Bohužel léčebný pobyt u moře v Nisíš nepomohl a po návratu domů do Čech 18. srpna 1860 zemřela. František Palacký její smrt nesl velmi těžce. Paradoxně však způsobila, že se Palacký zase věnoval práci s plným nasazením. V období neoabsolutismu se stal nespochybnitelnou morální autoritou České národní společnosti. Byť nebyl příznivcem, natož podporovatelem radikálních demokratů, i ti mu však přiznali na počátku 60. let 19. století titul Otec národa, který snad jako největší dějepisec své doby svou prací vychovával neúnavě český národ k pocitu hrdosti a vlastenectví. Již tehdy projevili mnohé obce k jeho jménu ohromný respekt, když mu udělili čestné občanství, a dokonce se objevila první ulice pojmenovaná po něm, tedy po žijícím člověku. Autoritu Palackého dokonce potvrdil i sám císař František Josef I., jenž ho jako vůbec prvního Čecha nešlechtického původu v dubnu roku 1861 jmenoval doživotním členem panské sněmovny. Panská sněmovna byla horní komora Říšské rady parlamentu Rakouska-Uherska a většinou tam byli šlechtici nebo významné osobnosti, arcivévodové a tak dále. Později tam byli i taky vysocí arcibiskupové a kardinálové, ale později tam byli i další Čechové. Palacký byl první, mimo jiné tam později byl Emil Škoda, architekt Josef Hlávka, František Křižík, ale Josef Myslbek, Antonín Dvořák, Vrchlický a další. Palacký chtěl svými projmy v této panské sněmovně podpořit české úsilí a autonomii nebo větší suverenitu Čech a proto velmi kritizoval únorovou ústavu, která tu autonomii popírala a popírala i práva zemských sněvů a tím i pádem i území k ním náležících. Jenomže zjistil, že to nikdo nebere, nikdo to neposlouchá a vůbec nemají kýžený ohlas, a tak v září roku 1861 vyhlásil veřejně pasivní rezistenci a až do své smrti se v ní neobjevil. Mnohem více se však soustředil na zachování své vůdčí role mezi poslanci Českého zemského sněmu, do něhož byl zvolen drtivou většinou poprvé ve volbách roku 1861, a to hned ve čtyřech volebních obvodech. Tam úspěšně, neúspěšně prosazoval volební reformu, jenž měla odstranit nevyváženost českojazyčních a německojazyčných volebních obvodů, protože tu převahu měly německojazyčné obvody. A bohužel se mu to nepodařilo prosadit. Byl to předem ztracený boj. V roce 1862 založil spolu s dalšími spolek Svatobor a jako předseda působil až do roku 1875. Úkolem tohoto spolku byla podpora českých spisovatelů a jejich rodin. Tento spolek byl činný nepřetržitě až do roku 1970, kdy byl úředně zrušen. Obnoven byl roku 1990 a v současné době je hlavním posláním spolku Svatobor správa Vyšehradského Slavína. Palacký byl jeho předsedou až do konce roku 1875. A byl to právě Otec národa František Palacký, komu bylo svěřeno poklepání na základní kámen Národního divadla. A patřil též k velmi častým a významným řečníkům na různých národních oslavách. Palacký nemohl prosadit své vize uspořádání státu ani na říšské, ale ani na úrovni zemské, a proto ve své vize popsal roku 1865 ve spisu Idea státu rakouského, obsahující i jeho proslulou větu: byli jsme před Rakouskem a budeme i po něm. František Palacký pak byl opakovaně volen a vylučován do zemského sněmu v podstatě až do jeho smrti, protože to periodické zvolení lidmi a
odvolání poslanci předáře německojazyčnými, to se stalo dělo periodicky až do roku 1876, tedy do roku jeho smrti. V roce 1865 vydal Palacký poslední díl tohoto impozantního a rozsáhlého díla mapujících české dějiny, a to od počátku dohledatelných podkladů až do roku 1526. Dále se bohužel nedostal. A zabránili tomu ostré historiografické spory se spolkem česko-německých historiků. Především v něm byli němečtí Čechové, tedy čeští Němci, kteří ostře nesouhlasili s Palackého líčením dějin, kdy uváděl, že nejčastějšími nájezdníky historie do Čech byli právě Němci. A s tím se nemohli smířit. Na druhé straně se Palackému dostalo velkého ocenění od Matice slovenské, historické společnosti v Krakově a v Lublani, a roku 1866 obdržel od císaře řád železné koruny druhé třídy. Na jeho základě si mohl nárokovat šlechtický titul. Palacký toho nikdy nevyužil. V letech 1868 až 1875 pak zastával pozici prezidenta Královské české společnosti nauk. František Palacký zemřel 26. května 1876 ve věku 77 let. Jeho pohřeb se stal celonárodní tryznou, které se zúčastnilo 10 000 truchlících Čechů. Po rodinném rozloučení se zesnulým bylo jeho tělo nabalzabováno a vystaveno v zasedací síni staroměstské radnice, a 31. května pak bylo tělo převezeno na tehdejší hřbitov u kostela Na nebevzetí Panny Marie v Lobkovicí, kde bylo pohřbeno. A teď se podívám úplně jednou větou. Proč byl Palacký nejdříve oslavován a určitou částí i dnes ponižován? On totiž prosazoval. Vrcholem jeho českých dějin bylo období husitství. Proto se dnes tak nepropaguje, nehodí se do krámu. Husitství tvořilo páteř jeho díla. Do popředí kladl především myšlenkový a sociální obsah husitství, a to včetně radikálního křídla představovaného Žižkou, Želiským a Tábority. Svým postojem se tak staví do kontrastu proti starší osvícenské historiografii, například podání Jungmana nebo Dobrovského, která se proti husitství většinou vyhrazovala. Palacký to vysvětloval vlivem okolního převážně německého sociálního prostředí. František Palacký vyzvihával husitství jako nejslavnější období českých dějin, a proto se právem nazývá otcem vlasti. O dalších velkých postavách našeho obrození si zase povíme příště.